Vítám vás u nějakého pince k vlogu, nevím kolikátej to už je, mi to nějak jedno. Dneska budeme dělat nějaký píčoviny a vy to uvidíte. Takže to je součást toho prvního videa, který jsem vám říkal v děkování za 100 odběratelů. Máme tady nějaké nové díly, které stály 430 korun. Takže ty díly stály nějakých 430 korun a je to úplný je to teda za málo peněz, teda za dost peněz hodně málo věcí. Jako první tady máme nějaký těsnící tmel na motory, za strašně malý prach, jenom 35 korun, takže snad bude lepší než Paulin klasický, že jo. Těsnění podválec na 20 pioníra, lamely na 20 pioníra jsou ze zinku, což se divím, ale hlavně jsou korkový a dej se znovu vyvložkovat, kdyby se dojebali. Ta mezilamela, start páka, řadička guma, že jo, šoupátko z jehlou, taky do karburátor na 20, takže tak tuto všechno a jen za tak málo peněz prostě, no. Za chvilku si ukážeme nějaké staré šrotovní díly. No a teďka nějaký díly, takže za prvý nás zadarmo jsem našel na šroťáku, sice až v Plzni a náhoda je náhoda. Tak tady je maska na pioníra klasickýho, vidíte. Je navrtaná zde, zde, zde a ještě tady. Ne, a ještě tady. Vlastně tady, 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 takže 8 děr. Tuto teda ne, to je na tu spínačku, že jo. Ale spínačka se dá namontovat, není to předělaný na bošák a ani není nabouraná, takže já si myslím, že pecka. A stála asi 20 korun. Takže vlastně to je dobrý. Pak je tady blatník, ten jsem ukazoval. Ten byl takhle oranžový, hnusný. No a já jsem to odstranil no jo, do originál barvy, já jsem ho dal. No, a takovou barvu měl mít ten můj pionýr, jo. Pak se to někdy porovnáme. Takže to mám tohle. No a pak jsem něco nakupoval. Tady mám ještě, tady se mi válí bokem, jen tak řadička na ten novější typ. Nějaká držák páčky. Nějaká rozeta stupačky blbosti, ale to mám navíc. Tady je výkon na 20, to mám navíc. Ale teď už důležitější věci. Tady mám víčko karburátoru, jsem k tomu měl, ale to vám neukážu. No ale tady máme stojan na 20 s křížem, nebo je 21, sorry. Tuto je nějaká blbůstka, to musíme oddělat. Teď si pamatujete určitě z minulého videa, tam byl vidět. Takže takhle jsme ho udělali, jenom jsme ho vlastně obrousili a nastříkali černou barvou, vypadá to hezky. Jo, jak vidíte, ta hrazdička není převařovaná, není to nějak předělávaný. Závěty jsou tam, všechno je tam v pořádku. Stále mi 200, to jsem kupoval jako náhradní díl, ale originál. A to, akorát tam chybí pérko, no dobrý. To se tam nějak dobastlí, už nějaký jiný. Pak jsem kupoval řídítka, tak za 100. Jsou to vlašťovky, akorát, že mi vypadají takhle. Jo, ale vlašťovky, to byly ty, jak byly ty černý, jo, tak tohle se mi z nich podařilo udělat. Takže vlašťovky, aby jsme mohli lítat, takže dám zase do prdele a další věc jsem kupoval ještě a to byl píči. Výfuk, doutník, to byl ten ohořelej, ten hnusný, tak tohle jsem z něho podařil udělat. Jo, je trochu chromovej. Já jsem myslím, že kdybych ho vzal pastou na leštění hliníku a leštičkou prostě bych ho prohnal, že by vypadal jako novej. Jo, sice tady nějaká ta vrezlotina, ale je docela v pěkném stavu. Ale máme problém, jak jsem, tady je ten šroub a já jsem to povolil. A on byl zarezlý a on povolil ten štěft. Takže v podstatě, jo, se to takhle rozpadlo, jo. A to mi docela sralo, já ten výfuk vyloženě potřebuju. A tu ten zrovna je takový hezký, že mi to docela štve. Ale tak to jsem holce na to vysral a že se to vyřeší až potom. No a pak jsem si sehnal sedačku, jo, klasika, sedačka, bude chtít takhle nový potah, a jinak je v pohodě, a ještě karburátor, ten jsem si zapomněl, to jsem si sehnal zase u táty. No ale včera jsem koupil vejfuk další, za 100, hele, je to prostě vejfuk, je to koleno domačkaný, je to přivařený napevno, a vejfuk je klasika doutník, tenhle ten byl úplně od toho samého kupce, akorát, že už jsem ho nerozebíral, byl ještě o něco horším v chromu, takže jsem ho natřel štětkochromem, takže vypadá takhle. Potom ještě jsem kupoval stupačku a krytku řídítek, to vám můžu ukázat, to je na ten novější typ. Já rychle poběhnu, ta se momentálně lakuje do zelené barvy.
Jo, to můžete vidět tady. Jo. Jestli to bude vidět dobře, já nevím. Mám takový pocit, že začíná chcát, ale to nás nezastaví. My budeme pokračovat. Takže já sám ozvu a ukážu vám ještě ten, to hlavní vám ukážu. Tak krytka je tady. Jo, už se nalakovala druhou vrstvou. No a nejdůležitější máme tady. Je to motor z Javy 05. Je to teda celý ta kliková skříň s převodovkou. Celá spojka s deklem, celý válec s pístem, válec je po čtvrtém výbrusu, to už jsem říkal. Hlava je tam najebaná z 21, nebo 20, nebo 23, karbec je tam z 20. Jo, a to jsme poznali, že to je z 05 kvůli tady tomu číslu, že je tady. To mají jenom 05, takže 555 to měli tady. Jaké v té tuto tam nebylo, že jo? A, nebo, a od té doby, co se děje 05, tak zmizlo žebrování, přibyl čebředící páky, číslo se dalo sem. 20 opak mají tady. A hlavně tady nečumí výstupní řídel na to ložisko, co je v tom deklu. A je tam ještě pařezácký rotor, takže to je 05 z roku 62, 63, 64 do roku 65. Pak se začal dělat ten karbec v sérii a tak dále. No a co s tím budeme dělat? My tento motor a ostatní komponenty, co jsem už ukázal, najebeme sem. Do hráška. Takže teďka tohle ten fichtl bude mít, teďka ta barva vypadá, že je podobná, ale já vám pokážu ten blatník a zjistíte, že fakt není. Jo, takže tady tu ten motůreček Origoš nebude. Z tohohle motoru se vezme startovačka, zapalování a to pak uvidíte. Takže já tohleto rozeberu. Na ten motor se dají nějaký potřební věci. A pak se vám ozvu, až budeme ten motor nasazovat do tohohle z toho, jo? Takže zatím čus. Takže nějak tak. Máme oddělanou stupačku, štef z výfuku, tady řetěz, nosič, sedačku, zadní plech, samozřejmě tady to máme celý rozjebaný a tady vidíte fichtla už bez motoru. Jakož už nemám tu zelenou super barvu, jakož mi dneska došlo při lakování toho držáčku, nebo toho krytnu a uvidíte, tak mám, tak jsem tady zastříkal ty věci, co se opravovaly na černo, ono to je na rámu, to stejně nebude vidět. Tady máme porovnání dvou motorů, kde vidíte 555 a 05. Samozřejmě vidíte i rozdíl v čistotě, jo. Teď ten motor vypadá ty dekly takhle, ale jinak ten motor vypadá takto. To je provozní stav prostě, tady vidíte pohled zepředu. Co jsme udělali zatím? Dali jsme novou gumu na řídící páku, namontovali jsme řídící páku, matku tam zatím nemám a to je podle mě nějaký homemade štěft na řídící páku, stejně a to je jedno. Máme tam tady nějaký rotor s vačkou, jo, prostě. Cikcak, že jo, tak zítra, možná, že to dneska ani nenaskočí, takže tam mírně chčí gufer, jo, tak nevím, jestli to naskočí nebo nenaskočí. Zítra bych měl koupit nový gufer, jo, pod dynamo. I v karburátor už je šoupátko s jehlou, je nový těsný pod válcem a hlava je přetěsněná prasáckým tmelem. Svíčku jsem vzal z tohohle motoru, no, takže tak, tam ještě nějaký zbylý věci, takže teďka nyní si myslím teda, že bychom mohli najebat tohle sem nějakým způsobem. Najebeme motor, kříž, stojan, stator, něco, všechno připojíme a pak se nám ozvu zase. Takže momentálně jsem to dal do garáže po dvou hodinách práce, jo, tady to vypadá nějak takhle, už je to teda najebaný všechno komplet. Vidíte, ten motor tam je, jo, je tam i ten vejfuk, natřený tím štětkochromem, je tam i ten kříž, i ten stojan. Vedlo to sice dost práce, a už jsem tak, a už pospíchám ještě někam jinam něco vyřídit, takže takhle to momentálně je. A nechce to chytat, takže budeme muset poladit předstih a nějaký věci a to si pak řekneme a pak bychom to mohli zkusit. Takže zatím čus. Takže celá sobota sraní, celá neděle sraní a dneska konečně už to jede. 150krát jsem seřizoval odtrh předstih, hodněkrát jsem taky vyčistil karbec, manipuloval jsem se vzduchovým filtrem a on takhle byl prasklý gofer na dynamu, ale to nevadí. Takže je tam momentálně 20kový motor, výfuk, stojan a kříž samozřejmě, takže teďka už je to takový v pohodě, už je to jezdící. Pá to docela dobře. Výko je tam ta, no to není 20kový motor, že jo, on je to 0,5. A takže to je v pohodě. A já bych vám ukázal, jak to jede, ale já nevím, jestli to dokážu.
jelikož to je tak na roztlačení vždycky. Takže počkejte, já to zkusím. Možná to chytne, ale za jízdy je to chytne, jinak to nechytne. Je tam prostě něco ještě špatně. Každopádně to nám nějak nevadí, my to snad nepůjdeme otestovat. Kurva, kdybych tam šel zaháčit ten stojan. Ještě mám ani pružinku na stojan, nemám nic. No. Tak dobrý, zkusíme. Jo, spojka ještě nefunguje, to se taky musí udělat. Tak už jsme doma, teda moc to nejede, takže do příštího vlogu s Pionýrem se to bude ladit, jo, různý detaily, pak vám řeknu, čím to bylo, a teďka ještě jiný detaily. Až to bude vyladěný, aby to normálně jezdilo, tak se tam dají řídítka vlaštovky a to dlouhý sedlo, a potom se tam dá tenhle blatník, jo, a akorát se ještě musí odstranit do originál barvy. Tak zatím vypadá, moc to zdá, že to je hezký, až tak hezký to zase není, ale už vlastně, co mi chybí, jo, tuta strana, tady tohle, já to odstraňuji, takže to seškrábu nožíkem a pak to vezmu čističem brzd, vím, že já mám takový specifický, který to dokáže odstranit a pak mám ještě jeden a ten to už nedokáže odstranit, takže musíme přijít na to, čím to potom budeme odstraňovat, až dojde, takže to bude ještě za dlouho a ten blatník to je to poslední. Tady máme masku. Tu jsem včera lakoval, jo, protože zelenou nemáme, takže jsem řekl, bude do černý, ono to bude nějak vypadat. Je tady na ní taková hnusná mapa, to je ta navrtaná maska, ta bílá, takže jsme ji takhle udělali a to tam bude místo té pařezácké masky, jo, prostě si z toho udělám takovou jednodvácu, se dá říct. Vypadá to teda šíleně, takže já tuto vyleštím, ty mapy, co to udělalo, a celý to vyleštím prostě tempem. Nalepím zlatý linky a pak vám to ukážu, jak to bude vypadat. Tak a tohle, co tam budeme dávat. No, bude tam, bude tady. Takže to bude vypadat hezky, jo, zlatá linka. Jak to má být? Takže jo, takže maska je hotová. Víceméně, co se týče toho blatníku, tak i na tom je zlatá linka. Ale původní ovšem, takže to tak zůstane. A tady vidíte pozůstatek. Tady jo. Iž možná, že se přesto přelepí ta zlatá linka, uvidíme. Aby jsme zakonzervovali tuhle. Ale nevím, no. On zase ten lak, jak vidíte, není kdo ví jaký, ale tak to je jedno. Prostě se to dá do původního laku a ta linka tam hod bude původní. No takže tu ty dva kousky budou taky na fichtla, ale posléze, takže než bude další pincegl, tak ještě budou další dvě videa, takže bude tak týden, dva času. Takže mezi tím bude se štelovat, štelovat, štelovat a různý věci na tom kutit a tak dál a až to pojede, tak tam spolu namontujeme dlouhou sedačku z 20, řídítka z 21, masku z 20, blatník z 20. Doufám, že teda ten blatník do té doby stihneme i odstranit a pokud ne, tak ten se tam dávat nebude a pak vám ukážu nějakým videu, jak tam bude daný. To je to poslední. Ta maska, to je lepší, si myslím. Takže těšte se na další videa. V příštím videu uvidíte představení mého dalšího motocyklu, nového. Mám ho dneska teprve týden a už jsem stihnul jezdit přes 500 km, jakož má ten řidičák. Někdo, kdo mě sleduje na Instagramu a na Facebooku, se dosedívá na příběhy, tak to ví. A někomu jsem to i posílal, takže se na to můžete těšit. Uděláme si detailní představení, ukážeme si, co to je, jak to funguje a tak dále.
A to bude tak nějak všechno, takže to bude už možná i zítra, takže se mějte a čus.